Tak jo, já vás všechny zdravím, ahoj. Já jsem Martin Kolář z Iglunetu. Nebude to ženská v přechodu, bude to web v přechodu. A pracuji jako frontend developer v Iglunetu. A povím vám něco o tom, jak jsme část našich projektů předělávali z Compassu na post-CSS. Určitě jako první otázka, kterou dostanete, je, jestli se to vyplatí. Já vám teď můžu říct, že jo, ale samozřejmě musíte počítat se spousty aspekty. A určitě jakoby, a nejde o to jenom, že vám to ušetří několik vteřin při jedné kompilaci, ale ve finále jakoby i to, že se vám s tím líp pracuje a pracujete rychleji, tak musíte zohlednit i tohle. Jsou dvě takové varianty, jakým způsobem předělat svůj projekt z nějakého SASového kompilátoru do post-CSS. První je vše nebo nic. Musíte si připravit nějaký workflow, nějaký task runner, řekněme grunt, gulp, podle toho, jak potřebujete. Připravit si celý workflow a jakmile máte všechno připravené, tak můžete přejít na ten správný den. Doporučuji, nedělejte to v době, kdy máte nějakou feature rozdělanou nebo něco takového, protože pak budete řešit hodně merge konfliktů a není to úplně jako super. Když nastane ten den D, stačí vám na standardní e-shop, můžu prozradit, že vám stačí přibližně okolo jednoho dne na to, abyste přešli z Compassu na to post-CSS. Co budete nenávidět? Budete nenávidět include, protože ten budete všude přepisovat. Dá se to automatizovat, ale my jsme měli přibližně 200, když jsme to našli skrz celý projekt, našli jsme jich 200. Dá se to částečně automatizovat, když toho budete dělat víc, tak určitě automatizovat. Když děláte jeden, dva projekty, 200 výsledků prostě zvládnete přepsat. Další, co budete nenávidět, tak jsou komentáře. Protože v Compassu můžete mít jednořádkový komentáře, takže budete všechno přepisovat do takových těch CSS krásných věciček, jako lomítko, hvězdička a podobně. Pokud se ptáte, co mixiny, sprity, color funkce a další, které třeba v Compassu můžete mít, a nebojte se toho, to už je jako věc, kterou si musíte předem připravit a dát si do toho vašeho gruntu, gulpu, co zvolíte, předem si to připravte. Druhá věc je postupná změna. To právě aplikujeme na naše firmní stránky, že jakoby necháte to původní řešení, tam necháte a postupně ho předěláváte do nové formy, do post-CSS. My o tom píšeme na blogu, o tom píšeme takovou sérii článků, pokud vás to zajímalo, tak se můžete podívat tady na odkazu. A pokud je to jakoby, pokud plánujete předělávat ten web úplně celý, tak je tahle změna úplně skvělá, protože nemusíte jakoby ze dne na den prostě udělat celý web, přepsat. Zkušenosti k nezaplacení jsou, pokud jakoby do toho jdete fakt s čistou hlavou a postprocesingem nemáte vůbec žádné zkušenosti, tak do toho asi radši nechoďte. Udělejte si nejdřív nějaký projekt, nějaký malý webí, kde si vyzkoušíte, ohmatáte ten postprocessing. Dá se říct, že se liší oproti preprocessingu, ale ty zkušenosti, které díky tomu získáte, se vám ve finále budou strašně moc hodit. Teď přichází ta stejná otázka, jestli se to vyplatí. Já říkám opět, že ano. A můžete říct, že pokud vám to ušetří tolik a tolik sekund prostě při té jedné kompilaci, tak vám stačí 10 000 kompilací, ale můžete do toho zapojit celý workflow, který si změníte, můžete tam přidat browser sync, můžete tam přidat další věci, které vám jakoby pomůžou a zrychlí celý ten proces, takže vlastně při jedné kompilaci neušetříte, řekněme, 2 sekundy, ale ušetříte toho mnohem víc. A teď jednoduchá otázka. Do 5 sekund jsem se vlezl, zbývá mi 10 vteřin, takže děkuji za pozornost a my se vlastně ještě potkáme v diskuzích na konci.